Takže ahoj, já vás vítám u dalšího doupěte knihomola a tentokrát jsem zase četla dvě knížky. První z nich byla Marley and Me. Nikdy by mě nenapadlo, že budu číst nějakou knížku anglicky, ale změna je život, takže proč ne? Tahle knížka je o psu, o zlatém retrieveru, kterýho si pořídí novinář se svojí manželkou. Ten novinář je pak i autorem právě biografie tady toho psíka. Psíka, psa, retriever je dost velký. A popravdě tenhle pes je dost divoký a dokáže změnit život té svojí rodiny úplně na ruby, a to během pár dní. Popravdě vždycky jsem si myslela, že jsem spíš jako drsnější tvor. A tahle knížka mě rozbrečela. Několikrát. Hlavně teda na konci, když Marley umře. Ale na druhou stranu, kdo má rád zvířata a má nějakého svého zvířecího kamaráda a je jedno jestli psa nebo kohokoliv jiného, tak asi docela dobře chápe, o čem autor v té knížce mluvil. Nevím, jestli je to úplně dobrý číst anglicky, protože zrovna tahle, kterou jsem četla, je level 2, což znamená, že to je vhodný pro lidi, kteří jsou v angličtině na úrovni A2. Je to nějaká zkrácená, zjednodušená verze. Na konci jsou potom nějaký úkoly, jak moc dobře jste pochopili ten text a tak. Což mě úplně nebavilo, ale jak splnila jsem je, co mi zbejvalo. Druhá knížka, kterou jsem četla, byla Nesmrtelná teta. Ta vyšla na motivy známého filmu, ve kterém si zahrála Bohdalka a Hanslík. Možná jsem na pohádky už moc stará, podle někoho, ale docela mě zaujala. Hlavně teda, co mě překvapilo, když jsem si potom četla, kdo knížku vydal a tak, tak jsem zjistila, že Nesmrtelná teta, vůbec tahle pohádka, vznikla na motivy pohádky od Karla Jaromíra Erbena. A na motivy filmu, který vznikne motivy Erbenovy pohádky, vznikla tady ta knížka, kterou napsal pan Krůta. Myslím, že Jan? Jo, Jan Krůta. Tak to mě přišlo takový docela neobvyklý a zajímavý. Popravdě jako film mě ten příběh víc zaujal a je lepší. A vlastně ta knížka to přiznává svým způsobem taky a dokonce je tady i obrazová příloha právě z celého toho filmu. Ale tak jestli máte mladšího sourozence a někde získáte knížku z roku 1993 s názvem Nesmrtelná teta, klidně mu ji můžete přečíst. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se zase příště. Takže zatím, ahoj!